Mám pro vás tip na nejkrásnější vánoční dárek. Víte, jak se hledají nebezpečné planety, nebo jak vypadá vesmírná raketa uvnitř? To a mnohem více se dozvíte v této knize. Vesmírníček napsal český geolog Petr Brož a ilustrovala Lucie Škodová. Tato celoilustrovaná knížka obsahuje 70 příběhů, které odpoví zvídavým čtenářům na jejich otázky a proč. Zakoupíte exkluzivně u nás v knihy Dobrovský.